Takže ahoj, ahoj. Zdravím vás u mého let's play GTA San Andreas. Je to velmi populární a známá hra. Dneska vám ukážu, čím se tak jako zabývám, co tady dělám za kravinka a takový. Už jsem dosáhl nějakých věcí. Obvykle používám cheaty. Teď jsem se jeden dal. Nejradši teda zdrám před poldama, to by se vám dneska rád ukázal, jak se to dělá. Nejdřív se ale s musíte nalákat, takže vemete. Tady to střelíte do poldu, trefa. Oni to otáčí, budete střílet do ostatních aut. Další trefa, už máme 2 hvězdičky, no to je úžasné. Benga tam je. Tak, máme třetí. Ty si tu kili, 3 hvězdičky, ano, je to úžasné. Já jsem taky úžasný. Pan úžasňák a máš... A bumbac! Ano, jak zde vidím. Ano, další bumbac. Tak, vrtulník, ach ne, Rocketman. Sheet activation. Omlouvám se za tam ty zvuky na Skypeu, to nic není. Meci? Ano. Co tohle za trapácký hrát? Dostavil Slávek. Držu. Dostavil ty. Ne, ty jsi takový kokot. Chci se jenom, omlouvám se tady to potom toho střednu. Jaký, počkej, jaký trapnej hrad? Chceš mi říct, že říkáš trapnej hrad ten, jak máš na YouTubeku? Ne, teďka jak hrajeme na ty prostředí. V tom případě tam něco trapného být může, no. No to teda je trapný, ale mám 100krát lepší, jako Asrajda. Ale mladej, já dám Evo někam jinam. Já si hodím svým za parádní cheat, můžeme si chvilku zahrát na poldy. Polda mě nejvíc baví teda jenom s policejní motorkou, protože policejní motorka je úplně nejlepší. Ale taky mě baví tady s tím terénákem, protože tím se prospáme všude. Tady jako zapneme majáček a každý blbeček nám uhne. Vidíte, tady nám uhybají. Ej, motorka! Uhnou to. Takže motorku já ji sejmu. Právě jsem ho sejmul. No, pod náš volou, debile. Já? Ne, ten za tebou. Pokud jste někdo viděl Policejní akademii, tak tam byl bar. Teď se nemůžu jmenovat jak, myslím, že Modrá ústřice. A tady ten policajt na motorce, ten vypadá přesně jako tam ten Gaby. Je to za trapouský dům. Ach ne, to se omlouvám. Za to může to auto. Končím, jdu se najíst. A aby si ještě postrat, abych se budu slyšet. Takže, jak se víte, no, na motorce je 5 hodin ráno a 57 minut, takže zapínám maják. A já bych si chtěl zajet tamhle dolů. Doufám, že jdu správně teda. Jo. Správně. Normálně, kurde. Je AS zak mi. Či activation. Pardon, deactivation. Já jsem ho předtím hodil, jak se si mohli všimnout. Meci, proč vůbec nehraješ Minecraft? Já Minecraft nehraju z jednoho možného důvodu, protože mi píše Call not to create Java Virtual Machine. Kdybyste měl pro mě jakýkoliv někdo vysvětlení, proč mi to nejde, pište mi to prosím do komentářů. Budu vám za to moc vděčný. V případě, ten, kdo by mi napsal správnou odpověď a fungovala by, byl by jsem ochoten mu darovat gift code. Dělám soutěž, ale pouze kdyby mi to opravdu řekl, fungovalo by to, tak by jsem neváhal a ten gift code by se mu normálně nechal. Pro ty, co nevidí, kdo je to gift code je originál Minecraft, kód, který se zadává do gift kódu.
Ty vole, já zapomněl, že nemám Isaac mi. Ach ne, musím vrát tam tu vězíčku. Kubárek, pojď, ten Eny se nějak dovoluje. Já osobně teda bych si Minecraft hodně rád zahrál. Kubárek, dělej, pojď ostřelat a stavit. Jo, mám tu vězíčku, paráda. Ano, Běžel ten strom, dělej. takže... Buzerem. Ne, doprčit. Ano. Jo, já vím. Takže tady pojede, doprčil, že jsem měsíčku. To nevadí, ale potom jim opravdu ten, kdo mi napíše do komentářů první vysvětlení, proč mi nejde Minecraft, vyhrává gift code. Omlouvám se, tady to se nepatří, ale oni to nějak zabugovali. Můžu se zeptat, co se stalo? Počkej, vole. Píče, počkej, já jsem mám Kubárkem, vole. Tak ho přizvi, ne? No, on, vole, tady kecáš, vole, docela, vole. No ale jako úplně mě zajímalo, co ten Kubárek tam kecá furt. On tam má ten... Takže tím toho